Čestě, vítám vás u svého dalšího videa ze hry World of Tanks. Dneska to nebude recenze a toto video bylo ještě nahráno před zveřejněním video na Tigra, ale vyjde až po zveřejnění Tigra. Tak, jak si můžete všimnout, Tigr už v garáži není, právě jsem ho do expila prodal. A utržené peníze jsem koupil tady vertikální stabilizátor. No a co to znamená? To znamená, že tento stroj T57 Heavy už dočká jsem jenom pár změn. A to až budou goldy, až bude maskovačka ve slevě, tak koupím tuhle maskovačku, tuhle a tuhle plus, nesmíme zapomenout, na českou vlaječku. Nicméně, na to tady goldy nejsou, jak se budu, ještě vás chci přesvědčit, že opravdu jedu první bitvu. Vidíte, nejvyšší týr, jak Tiger, opravdu si jedu dolů, jedu nahoru, nikde není. Tak jdeme dát moji historicky první bitvu na publiku s těžkým tankem T-57 Heavy. Takže, pěkný desítkový los jak jinak. Ovšem, co není zas tak pěkný, je S-tovka a E-čtyřka. Opravdu, chcete mi říct, že po 10 000 bitvách a 11 000 až 16 000 bitvách neumíte pořádně hrát? Nicméně se úplně nemohl dočkat. Stejný případ bych řekl u naší 1390. Takže máme tady zásobník 120 mm dělo, krásná průbojnost 260 téměř. Tak kam to vezmeme? No tak vezmu to ze zhora ke zírku. Tak, jedem. Trošku si dám možná zvuk, ať si něco slyším. Tak. Zatím nabíjím 25 sekund. To je tím, že nemám 100% posádku. Ale pak to může jít takový 3 sekundy dolů. Ještě když pak dám bratry, tak na takových 21 možná. A teď jsem se stejně bohužel mě teď škrábe v krku, takže úplně nebudu mít nejlepší komentář. A hlavně teď XP půjdou na to, aby toto vozidlo zůstalo elitní. Posádka byla elitní, vidíme jejich 50. Tak. Dostali pás, tak jemile. No, mažám, vidíme. Tak teď mi ten šmej trefil, ale nedal to mnogo, takže spokojenost. Tak, opravujeme a zajíždíme. Jinak se můžete kouknout, že mám na střílet a na Lingat 8000. Mnogo, takže zatím mám nějakých 700 na Lingano plus 800 na stříleno. E5 ze zhora, to. No jo, tak on nikdo nejede nahoru, no. Tak to je v pytli. To je v pytli. Ale jako on je tady totiž E5. Nic tak jako já tam pojedu, ale. Chápu, že EVčko chce pomoct, že ho tam nejspíš masírujou. No tak já udělám co můžu, ale já pětku sám nazad. Počkat, leda, že by měla E5 brnění HPčka, to nemám. Tak tohle je v háji hodně. A je hodně blbý. Nicméně zatím slušný. Zatím nám to dinga. I něco jsme málo nastříleli. Ale to nám nestačí, my chceme víc. My chceme víc nastřílet. My chceme nastřílet a nedingat 8000 HP. Tak si musíme odpadit. Chci to chyt, jo? Tak a nabijeme. Takže máme 2000 nastříleno. 700 nadingáno zatím. Albo, jo.
A do prde. Tak. A je to v háji. Jako můžu hřvát o pomoc, ale to je tak všechno. 69. A tak to vidíte. 3000 na stříleno a 2000 na dingáno, takže... No, takže máme 5000, škoda. A jako to, že nám rupla ta jedna strana je nevzrušuje. Tak jo. Ne, taky jako tohle je prohra, vážení přátelé, bohužel. No. 5 kilo tady nám. Nevím, co čaruje. Jako má... Krásně na mě vyjeli, to se jim musí nechat. Říkal jsem, že na mě vyjede ta E5, ale je na mě takhle skočí kamikadze. Je ta 69 a vyjede ten jak pan Tr, se nečekal. Ano, přiznávám, nezahrál jsem to líp. A tak dělal jsem to, co jsem mohl. Bohužel, naši spojenci to musí nějak teďko dát bez mě už. Je strojka tady, co si se snaží čarovat. Kenix Tiger tady otáčí věž, když tady má cíle. King Tiger, že ty si něco? Jo, a zdrhal. Jako... Naše padé je sluchátce teď zbytečně zemřelo. Jako kdyby tihle pomohli tady. Ach jo. Tak je pětka. Zahraje to dobře, nepřátelé. 2883, tak je spokojený. King Tiger. Ach jo. Vidíme, že naši polští spojenci tady hrajou tušku. Je čtyřka tady čumí do blba. Vím, že tam byla 32, ale... Jako já mám 2800, takže zase nemyslím, že jsem zahrál úplně nejhůř. Protože to byla moje první ostrá bitva, navíc před diváky. I když možná tohle videjko... No, to je debil! Tak tohle jsem se opravdu nemohl odpustit. Jako, co to bylo? Tady dá za... Dobře, dal za 6... Dal za 800, ale... Jako... To tak zkazili. A hlavně tam... Ano, jel jsem tam sám, hloupě. Jáček. Jel jsem tam sám, hloupě, ale... Myslím si, že budu na topu z damage. Jestli ne na, úplně nahoře, tak druhý nebo třetí. Bohužel no. Tak 11 do mínusu. To potěší. Škoda no. OK. Krásně si to zahrál, 69. Jo jo, E4, dva výstřely, jeden zásah bez damage. Pak ten King Tiger. IS-8. Věčko, na tebe jsem sázal mnohem víc, ale je vidět, že je to opravdu jeden z nejhorších strojů na desátých. Že je to jak? No to nejvíc UP desítkové notko. Bohužel no. Tak se snad příště uvidíme u nějaké lepší bitvy, no. Když se uvidíme tank stats, tak vidíme, že mám 2000 V8 z té bitvy. Škoda no. Snažil jsem se, jednou jsem dingl z boku do toho, do RUčka. 2080 na dingáno, takže když si to dáme, tak máme 2883 plus 2080, 5000 téměř, a to je málo. Nicméně, mody určitě v popisku videa,
I brzo bude aj ďalší patch. Facebookové stránky opäť. Prosím vás, zanechte mi pod videem v komentářích vzkaz, co si o tom myslíte o všem. Jako komentáře, ktorí budú urážliví, iní budú mazat. Ovšem, než je smažu, vždycky napíš, se zeptám, proč to ste napsali. A pokud do jednoho dne neodpovíte, tak ja je mažu. Proč to píšete. Takže s tímhle by som sa s vámi rozloučil a u dalšího videa, což nevím, co bude, ale videa Škoty Kříkovi. Ahoj. They call themselves the Hornstyle Band. We recorded this song, goes like this. Celebration on the